Já jsem se vás nezeptal, jak si přejete být oslovován. Totiž to, to se tak ptávám, než začneme. No, tak já mám indiánský název Atapana, čili klidně. A to se skloňuje? Atapano? A a Atapano, no, česky, no, jistě. My máme nějakou podivnou máni běložskou. Myslím si, že se to hodně týká právě té bílé rasy. Že jakoby Máme tady jednou svoje jistý, málem jsme tady páni tvorstva, nějak jsme se tak nominovali jako na někoho, kdo to tady má nějak řídit. Přitom právě, když se setkáme s těmi indiány nebo s, s klasickými... Tradičními domorodými civilizacemi, tak vidíme, že oni se vyznají v tom prostoru mnohem líp než my. My nemáme co řídit, ale nám to nestačí. Nám nestačí to, že oni jsou indiáni, to znamená lidé žijící Indeo v Bohu, že jsou neustále ve spojení s celým vesmírem, že jsou neustále propojení s duchem, neboť oni ani jinak nemohou uvažovat. Nám to nestačí, my jim klidně vsuneme nějaké naše náboženství, ještě jim ho tam začneme vnucovat. A já znám ty historky, které mě ohromně pobavily, když ti misionáři říkali těm domorodcům: Snažte se myslet na Boha aspoň 10 minut denně. A oni na ně tak udiveně koukali a říkali: Ale my jsme s Bohem 24 hodin denně. Měsí, pořád, my, ho, my nevíme, je co po nás chcete. My ho pořád že my Zase, to je asi jiný termín. Oni mají prostě jiné termíny, že oni tomu říkají. Duchy mají stvořitele, mají prostě, a ten je taky obsažen absolutně všude. Proto pro nás se zdálo před řadou let absolutně nemožní. když jsme zjistili, že třeba oni, nebo nám říkali, že rozmlouvají s rostlinami, s duchy rostlin, takže teď už to bereme jako asi, že ano, a dokonce, že umí rozmlouvat tedy s krystaly a s kameny. A to nám bylo taky velice divný, ale vlastně kvantová fyzika nám říká vlastně krystal kmitá, čili ten vlastně vysílá energii, vysílá vlny a na ty vlny se dá nějakým způsobem napojit, nebo to jenom najít tu cestu, ten indián tu cestu našel. Čili on zase nerozeznává mezi živou a neživou přírodou, pro ně je to zase všechno je to živý. Ale přece podle mnoha tradic, staré tradice kódovali vědění do kamenů. Ukládali vědění do kamenů. Nám to může připadat pomatené, dokud si neuvědomíme, že my ukládáme vědění třeba do CD. A to je taková placička, placka prostě, kterou když někomu ukážu a řeknu, tady v tom je pět filmů celovečerních, nebo je v tom celá encyklopedie, no tak samozřejmě, pokud on nechápe to dekodování, nemá ten přístroj, nemá přehrávač, no Nic tak tím. taky na to bude koukat a říkat, prostě. to je zrcátko, nebo je to v hmm. náušnice, nebo je to na hlavu taková ozdoba. Nebude vlastně vědět, na co to je. A stejně tak, proč bychom nemohli připustit, že staré tradice ukládaly vědění do kamenů, když tu máme na planetě obrovské kamenné památky, pyramidy, obrovské stavby inské, o kterých stejně pořádně nikdo jak si pořád neví, co to je. A zřejmě tyto stavby byly vytvořeny proto, aby vydržely, aby obstály, aby vydržely dlouhou dobu, aby držely co si, co? Já si klidně označím jako vědění, že třeba víme, že v katedrálách e, ano, je ukryto ještě. ohromné množství geometrického poznání, vědění vzdáleností země, měsíc, země, slunce, rozměry země určité. To všechno je kódováno do tvaru pyramid, do tvaru katedrál. Tak proč by to nešlo? To jste mi udělal ohromnou radost těmi kameny, jo? protože já samozřejmě to nějaký lidi dráždí a teď mají dojem, že ano. jsem pomatený, ale já každému říkám: ještě. zkuste to, dejte si kámen na ucho. A požádejte ho o nějakou otázku. Jenže to máte tak, že na tyhle ty všechny věci člověk potřebuje mít, žít, prostě mít tomu. To nemůže kdo, kdo taky. Za prvé, tomu je třeba čas, aby se člověk tomu odevzdal. Řekněte mi, kdo z tohoto našeho světa, kdy každý se někam žene, má čas, aby třeba kontemploval nebo třeba zamýšlel se nad svým životem, když prostě nemá minutu čas? Ten indián, když se chce stát dospělým, nebo každý se stát, tak musí jít do deprivace a tam prostě žije tedy v osamocení a nějakým způsobem se snaží právě porozumět ne té přírodě, ale tomu univerzu a sedí tam o hladu a o půstu a o žízni takovou dobu, než ucítí, že na něj někdo promluví a ten se stává ten jeho ten ochranný duch. A může to být zvíře, může to být pták, může to být kámen, může to být zručící potok, nebo padající list, nebo padající hvězda. A kdo tohle to může u nás dělat? Tyhle ty věci je velice svízelný tedy přenášet, protože celý to duchovno u nás rychle tedy uniká každému, protože každý tedy vidí to materiálno, to je vidět, to se dá zpracovat, to se dá ukázat a samozřejmě jako ten duchovní rozměr té naší civilizace vlastně uniká rychle, ať už to bylo za bolševiku, nebo je to teď. Poslyšte, vždycky je to vlastně ale ke vztahu ty jejich zvyky a způsoby ke vztahu k té přírodě. To znamená v těch takzvaně bohatších v deštních pralesích, kde je víc zvěře, tak tam se chovají trošičku jinak, než třeba na brazilské vysočině, kde mají ty zvěře málo. Podívejme se třeba na tu rodinu. Čili tam, kde je spousta zvěře, čili každé narozené dítě, i když má otce nebo nemá oficiálního otce, prostě jakýkoliv, nejde si z nějakého tedy mileneckého vztahu, všechny jsou vítány. Jo, to se neposuzuje zase. Nějaké. To se neposuzuje, absolutní volnost, protože tam není problém alimentární, že ho, spoustu jídla. Že Rodiče jsou vlastně všichni v té generaci té matky nebo toho, čili on může žít kdekoliv. Jo. Ale pozor, v té brazilské vysočině, to jsem zažil na vlastní kůži, to jsem ani jako nevěděl a najednou tam byla dívka, která byla v jiném stavu, která neměla oficiálně tedy manžela. A co se stalo? Odešla rodit do pralesa, a vrátila se bez, bez dítěte. Ona ho tam pohřbila. Hmm. Protože tam není jistota, že se bude o to dítě někdo starat, a že dostane jídlo, a že dostane dostatek stravy. Takže ona byla povinná poviná podle svých zvyků v tomto kraji toto dítě tedy. Pohřbít. Vrátila se, všichni to očekávali, že to tak bude, proto se na ní nikdo ani nezlobil, nikdo to nekomentoval, nikdo se jí nevyptával a nebyly žádné sankce. Ona zase byla stejně tak čistá, jako byla jindy a mohla jít zase toto života dál. Takže vlastně to je skutečně život Indeo. To je zcela vlastně krystalický, kristovský systém toho odpuštění to je, ano, oni žijou v tvrdých životních podmínkách a aby tam přežili, musí přijmout tvrdé podmínky, které my třeba odsuzujeme, že ano, my to odsuzujeme, protože my si ty životní podmínky přizpůsobujeme a měníme, protože měníme přírodu, že A protože oni ji nemění, tak oni se podřizují těm těm tvrdým zákonům. Pro nás je to prostě drastický, absolutně je to proti našemu kodexu, ale tam je to otázka přežití a tak to musí být. Hmm. Jenom, milí posluchače, milé posluchačky, pokud slyšíte zároveň nějaké údery a čukání, tak pan a ta pana Mnislav Zelený se tady prostě už rozohnil během toho vyprávění a už tady klepe do stolu a ukazuje, tak to je jenom, to, to, prostě k tomu patří. Ale proč? Teď rytmus, úder, to přece musí k tomu patřit. Rytmus, Oni musí tančit, ano. ne? Bubnovat. Rytmus, to je, teď jste narazil na velice důležitou věc, protože právě to spojení s tím kosmem a s těmi duchy, ať už zemřelých, lidí a šamanů nebo duchů zvířat nebo i těch kamenů je na základě tedy rytmu. On se musí na to vlnění dostat nějakou cestou. A právě aby se tam dostal, to je celá řada praktik a způsobů a jedním z hlavním je tedy hudba, hudba, zpěv a tanec, to jsou vlastně všechno posvátné činnosti, které člověka povznášejí a už je to slovo povznášet o něčem hovoří. A ten rytmus už byl panem Jilkem, zřejmě to byl původu Čech z Kalifornie, spočítán ten rytmus je mezi 0,8 až 5 rytmu úderu za vteřinu, kdy vlastně se umocňuje ta cesta toho člověka nebo toho šamana, aby se napojil zase na vlny téta, který vysílá mozek a který tedy umožňují tu cestu dostat se do tranzu a v tom tranzu nějakým způsobem komunikovat. Čili ono je to vlastně, je to zajímavé, že vlastně řada věcí už byla takzvaně vědecky zhodnocena. Čili mě to někdy připadá, jako by ta věda, která tedy před těmi čtyřmi sty lety se vydělela prostě z toho jiného světonázoru, teďko jako kdyby se obrovským obloukem se vracela a řadu věcí opravdu jako by řekla ano, tak to je. Ano, krystal není mrtvý, ano, trans existuje, můžeme ho v mozku přesně změřit, to je určitá cesta nějaké komunikaci. Ta hudba je způsob nějaké komunikace s kýmkoliv a s čímkoliv. Hudba, zpěv a tenec, to taky je záležitostí toho šamana, kdy on tedy všechno toto praktikuje. A vlastně my třeba říkáme, že božský hlas, taky říkáme, že je božský, ten kdo má tedy od přírody dar, ať už to nazveme, od koho ten dar má. To jsou všechno věci, které hrají důležitou roli v tomto duchovním světě indiánů. A tam mají takové schopnosti, když jedí určitě drogy, že si jsou schopni proměňovat smysly. Mm -hmm. Že to je tzv. synestéze, kdy vlastně jiným Smyslem pozorují například hudbu, my slyšíme, ale on může hudbu ohmatat nebo ochutnat. Ano. Tvar my vidíme nebo nakreslíme, ale on ho může slyšet. On může slyšet obdélník nebo kruh. Ano, to se no. zdá, že někdy se daří některým dětem. Ještě dětem? Jistě se to, se to propojí, ale on to může dělat cíleně. Mm -hmm. Čili vidíme zase ty jeho obrovské schopnosti, které jako člověk má. Je to tak, že a nám by to jako z našeho pohledu takového civilizačního připadalo jako hodně zmatené. Zřejmě zmatené. bychom se tomu klidně vysmáli, že někdo poslouchá obdelní. Že vůbec, a nebo by to asi někdo zneužil jako vědecky pro nějakou výrobu nějaký zbraně. To už by se dalo na tom taky třeba i takto zamýšlet. Ale, ale Jenom jsem ještě chtěl říct kousuvku k tomu, ale to bychom bývali zapomněli, že v naší tradici západní existuje člověk, který se jmenuje Pythagoras. A tento Pythagoras, který hovořil o hudbě sfér, a o geometrii jako o základním stavebním kameni, a o hudbě o frekvenci jako o základním stavebním kameni vlastně stvoření, tak tam bychom se možná dostali velice blízko k těm věcem, o kterých tady mluvíme. Takže i, i naše tradice, takzvaná, jako které budeme říkat já nevím, jak Euroamerická jistě. nebo jakoby západní tak ta, to přece taky nese v sobě. Ale samozřejmě my tyto památky v té hlavě neseme, jenže neumíme tedy, když půjdu, já kolik procent mozku používáme. A co je v tom zbytku? Co tam je? To nikdo nevíme. Tam zřejmě, nebo možná, můžeme spekulovat, jsou uloženy tyto informace, které ten šaman umí vytáhnout za určitého stavu, tedy své extáze nebo tranzu nebo podobně, umíte divitálu nebo takové obyčejné deja na obyčejné. Co to je? Vlastně to je určitý okamžik, který nám nejenom vytrysknul od někud a nedovedeme ho prostě uchopit a pracovat s ním. Ten šaman prostě s tím umí uchopit. A chtěl bych říct, že my všichni tyto památky na tu dávnou dobu neseme pořád v sobě, Někdy se to u někoho projeví, ale u většiny ne, protože máme ten mozek zasypaný jinými informacemi. Ale řadu věcí děláme třeba automaticky. Já jsem se loni, jsem byl na Horní Ventuáry, tam jsem se sešel se šamanem franciskytem a přivedl mi tam právě ten Herman. Byli jsme taky u jiných jekovanů a já jsem mu říkal, poslyš, dělali jsme výzkum šamanských rostlin a léčivých. Ten Francisky to je obrovsky mocný, silný. Jaké on zná, nebo jak on léčí s těmi rostlinami? A on mi říkal, kde pak ten vůbec neléčí rostlinami. A já jsem udivený, říkal, a čím prosím tebe léčí? Nebo čím pracuje? Ten pracuje dechem. Ten pracuje dechem. Fouká. On foukáním tě může uzdravit, vlastně vdechnout život. I to, i zase ta terminologie tady zůstává. Já no, Ježíš vdechnul život třeba do Lazara nebo podobně. Takže, a může tím ovšem i zabít tím dechem. A všichni se tomu většinou smějí, jak můžou, ale vlastně každý z nás to dělá. Když upadne malý dítě a má bolístku na koleni, každý prostě tu bolístku pofouká automaticky a neví, proč to dělá. A teď si jenom představte, že ty šamani to dělají už 40 tisíc let, tak určitě umějí foukat lépe než my. Já jsem si všiml jedné také velice podstatné věci, že ty děti od nejútlejšího věku oni, oni jsou pořád s matkou. Že? Když to dítě ještě není, teda neumí samolést, tak ho má matka prostě pořád. u sebe pořád. A díky tomu, to dítě je taky přítomno, ale úplně všem akcím i těm rituálům. Ano. Viděl jsem film, kde prostě při, do tranzu upadají muži, při tanci padají na zem, šamany oživuje. Ano. Děti jsou tam na těch zálech, těch šácích, pozorují to zcela bez strachu. Jistě. A tím pádem pro ně je to přirozená věc a vlastně od malička ano, jsou díví. s tím v styku a znají to. že Zatímco u nás to máme tak, že dítě vlastně vůbec neví, co dělá rodiče, stranou, neví, co dělá tatínek, ano. tatínek odchází do mytické ano. práce, ano, ano. někam do práce, vrací se unavený a podrážděný ano. z práce, dítě to také jako sleduje, táta šel do práce a z práce, práce je jakýmsi je to... zvláštním tajemstvím, ano. Že jo? matka taky často není s dětskem, to je někde v nějaké školce nebo škole, kde se motá mezi těmi vrstevníky, ale to je právě pro mě zajímavé u těch indiánů, co jsem se dočetl, že Dospělí s dětmi příliš nekomunikují v nějakých květnatých souvětích, myslím verbálně. Jo, Stále jsou jaksi plně k dispozici, ale nějaké složité věty neříkají. Ne, ne, ale ne. děti jsou přítomny veškerým rozhovorům dospělých. To znamená, že oni sledují, sledují co já, je to jazyk, co já, to je já, řeč, to, jistě, ale je. sledují to přímo už v tom používání. zatímco mezi dospělými a dětmi ta komunikace je poměrně lapidární, omezuje se spíš na nějaké jednoduché pokyny. Přesně a zase tak, potom děti žvatlají tak, mezi sebou. Přesně tak, přesně tak. Mají přesně nějakou tak, komunikaci. Tak, přesně tak. To je ohromně tak, zajímavý, protože to popírá všechny ten způsob, tak. jaký jsme vymysleli my. Že? No, zase, my si to zase škatulkujeme, že jo. Malí děti, starší děti dospělí, a u nich je to zase prostě celek. Všechno je to prostě v celku. Je to opravdu ten svět, o kterém mluvíme, zní jako vlastně v pohádce. Je to pohádka, ano. Je to pro nás jako pohádka. Je to pohádka, protože o spoustě věcech bychom my řekli: No, to přece nemůže fungovat. Ano. My se prostě nemůžou domluvit. Nemůžu se domluvit. No ano. A to je právě to, A protože oni z těch mítů znají ten kosmos, znají tu přírodu, která jim nedaruje nic vlastně zadarmo. A kterou zase na druhou nemůžou zničit, čili oni mají vlastně dopředu vyřešený ten způsob života, oni ho mají vyřešený a oni se jaký nebouří proti němu, protože nemají ani kam jít a ani nechtějí. Čili oni vlastně ta příroda je determinuje. Ona je determinuje ten jejich způsob života. A formulují oni něco, čemu my bychom řekli, vždycky ten smysl života nebo ten základní úkol toho člověka. Mají pro sebe nějakou formulaci jako. Proč teda člověk je na zemi? Proč země zrodila člověka? Jaká je jejich symbioza? Zabývají se tím nějakých slovech? Nebo to e, prostě jenom žijí? Je to, oni jako věci moc nevysvětlují. Že? A když něco oni řeknou, tak to řeknou buď v nějaký takový metafoře, že tomu vůbec nerozumíme. A on jenom pokryčí ramene a řekne, běloch nechápe. A co se týká tohle toho, proč jsou tady na zemi nebo na světě, tak většinou ne, že by odpovídali jako nějak, nebo, nebo se mi to podařilo někdy z nich dostat, ačkoliv já na něj v životě netlačím, ale z e, takových jíom, takových depat, že vlastně odpovídají dost podobně, jako je to v Bibli. Jděte, milujte se a množte se. Mm. Tady jste od toho. Takže e, tam, jako říkám, tam ty souvislosti, Mezi třeba tím šamanismem, i když to není náboženství, zdůrazňuji, je to světonázor mezi šamanismem a třeba náboženstvím, tím institucionalizovaným, ať už je to křesťanství, nebo co, a tam je to křesťanství, ta přichází. Takže tam jako větší šok by byl pro ně, kdyby to Ameriku nebo ty indiány dobili ateisté. To by bylo ještě horší. <há> jo? A je proto, že je dobili vlastně věřící oni jsou taky věřící, takže tam ty souvislosti jako nacházejí. A když se podíváme opravdu hlouběji a podíváme se třeba na vládce a stvořitele světa Pačakamaka v Peru, tak zjistíme, jak když stvořil muže a ženu, že jim dala vlastně určité tedy úlohy, jakési predispozice od začátku. Dozíme se z těch mytologií, že tam byly bohyně, které porodili další tedy božstvo vlastně bez přímého styku s otcem, vlastně na dálku. Čili tam je těch souvislostí a podobností, řekl bych, neurekom. Hmm, hmm. Ono je to i v Africe taky, když se potom člověk někdy dostane k těm domorodým některým mýtům, tak se ukazuje, že to má zase nějaký kořen, pradávný, jakýsi společný kořen, který zřejmě je vlastně pro nás zase obtížně pochopitelný, protože náš jazyk, tak jak je zaměřen, to je ještě jedna taková otázka, ten jazyk. Že jo? Já znám takovou historku, kterou mi vyprávěl kvantový fyzik Fred Alan Wolf a ten mi říkal, že dělají občas kvantový fyzikové takové kruhy se šamany, s indiány, kde se debatuje o povaze reality, protože šamani často rozumí tomu pojetí na úrovni těch subatomárních částic, protože oni tam už nějak jen, vidějí a jistě, chápou jistě. to. A oni tak spolu debatovali a najednou jeden z těch indiánů řekl, ten váš jazyk, to je opravdu překážka v komunikaci. Teď ti se ohradili, že říkali, jak to, teď my tady sedíme s vámi a povídáme si. A on říkal, ano, ale vy jste tak soustředěni na ta podstatná jména, na ty pojmy. Vy jste soustředěni na něco, co my víme, že neexistuje. A teďka oni tak zaraženě seděli a říkali, no dobře, ale vy indiáni jste teda soustředěni na co v jazyce? A on řekl na slovesa. Neboť slovesa jsou procesy a procesy jsou věčné. Pohyb energie je věčný. Vy se soustředíte na ty zastávky, na to zastavení, na to zatuhnutí, že vznikne předmět, který stejně nevznikne jinak, než spolupůsobením ohromného množství energií, které kdyby tady nebyly, no tak žádná sklenička, ani hrneček, ani auto, nic tady takového není. To znamená, najednou člověk chápe, že Indián, když vidí jakýkoliv předmět, stejně vidí matku zemi jako základ, suroviny, jasný. práci, Nikdy mu to neunikne, že bez tohoto by tady ten no. předmět prostě nebyl. Vidí za to, vidí, vidí za to. to. A my jsme fixováni vlastně vidí na ty za pojmy, to. a na to je vředměty. to, jak my často nazýváme ten svět jako, jako za to, jo. Čili proto si nerozumíme proto si nemůžeme rozumět. A vy, vy jste se ale naučil jazyk indiánský? Tak já jsem se samozřejmě vždycky musel trochu naučit a když jsem tam byl těch pár měsíců, tak jsem nějakým způsobem komunikoval nebo jsem taky trošičku rozuměl, což je příjemné pro to, aby mi jako přijali. Určitě. Samozřejmě, když pak člověk odjede, tak zase tyto schopnosti ztrácí. Navíc je to jazyk někdy velice složitý na zvuky. Tam mají třeba jiné zvuky, mlaskavky a tak dále, Čili ten je mnohem a mnohem, mnohem a mnohem bohatší než náš. A představte si, že Javala Pity, kde jsem členem, znají dokonce hře. Perfektní hře. jaký je vztah k rodičům nebo k předkům, ke starším v tom kmeni? No tak ano, od nich nesou informace, o nich si vypráví. Třeba jména přeskakují z dědů na vnuky. A zvláště u těch slavných nebo významných, kteří jako se nějakým způsobem zapsali, tak ty jména se tradují a nesou se. Což zase u nás taky je, třeba když třeba je slavná rodina lékařská, no tak ten pepik se nese pořád, že ano? Takže to je u těch indiánů taky. Samozřejmě. To je zase, ta minulost je pro ně strašně důležitá. To poznání minulosti v těch mýtech a vlastně v těch akcích těch svých rodičů, to je velice důležitá. A zajímá je nějak majetek? tam oni žádný ne, nemají. Tam jako, tam v životě, tam, když zemře Indián, tak vlastně všechno, co měl, tak to se mu hodí do hrobu, nebo hodí se do řeky a sjede s ním proudem dolů. Tam maj slovo majetek prakticky neexistuje. Velice moudré. Zamezí se sporům pozůstalých, nemusí se nikdo o nic hádat, ne, ne, neexistuje, neexistuje, neexistuje závist. Neexistuje závist, neexistuje závist, nic takového neexistuje. A třeba taková, jakoby, spolupráce, já nevím, když někdo něco dělá, tam ten nějaký jedinec, stane se, že někdo jak si přidá ruku k dílu, někdo z ostatních rovnou... No, to... to je, to je, ano, to je, to je společenství. Když se začne stavět dům, tak ho staví všichni. Všichni ho staví. Šaman tam hodí tu první oběť do té díry, že jo? Náčelník postaví první sloup a pak všichni staví ten dům, ten obrovský a pak jdou stavit třeba někam jinam. Ještě si stáhnou to nebe na tu zem? A tam si stáhnou to nebe.